podpěra na řezání dřeva Hecht 901. Držák pro řezání dřeva neboli samosvorná koza. S touto kozou může jediná osoba bez cizí pomoci řezat dřevo od 2,5 cm do 23 cm průměru. Jednoduchý, ale zároveň účinný systém sevření dřeva vlastní vahou mezi zuby stojanů. Nosnost je 110 kg a je vhodný jak pro použití s motorovou, tak i ruční pilou.